Ficar na minha, vai a família ficar na minha também. Não, vai perdê-la. Mozambique. Yes. Jako jsem mi našel. Na Mozambique, píče. Next ring's not close. User joined your channel. Ahoj. Pony. Oh, no. To jsi ten ty, co máš tu 280, nebo kdo to byl? Jo. Ty jsi byl s námi včera, ne? Jsem to šel. Jo. To, to já beru, jo, tady ty. Dibs. Energy. Je to PUBG? Ne. Apex. Attention. There is a new kill leader. New kill leader, go on, watch out. Oh. Nech se to někdo hřebí, ne? Shotgun bolt here. Level 2. Co se tam nechal za pojer? R99. I need it. Neviděl jste někdo optiku nějakou? A? Google na střeče to snad ne, ale to je vybraný. To já? Ty vole. Je to heavy. Ne, na ně tam. No, jdem tam. Nahoru? No, dávaj, CRS. Jo. No, tak jo. Se chcípnem a to hodí. Nevím. Potřeba ti potřebuji utíct s těma killama, vidět. Hele, zabiju. Tyve. Vyděrá ti to. Koň přijde, ty. Tak to víc neběží ten nejkřice, já to nemůžu. To bych jenom jo. Co to je? Šestka sniper. Kde jsou? Jste tady robnutý, nebo to tady bylo ta zipline? Já, to tady jsem si říkal. Tady nedávno někdo běžel, ale. Já, však tady byli právě. Já je zabiju. Mozambík. Mozambík, já. Hostile spotted. Kde? Jo, tam. Aj, láká ti to, že je Turku? Tam tam je nějaký zvolen. Kdo to boje na zemi? Jo, tam je to tady. To je ono. Má zlatý, to pěta. No dobrý. Kdo to položil? Vole, je krásná. Ty vole, tady někde bude. Tam je. Jo, takže já počkám, tam oni mohli to. Překvapko. Dobře tě na chvíli. Kde je ten muzik? Vypni. Kde je?
Tady je, dobrý. Tak jsem tě možná vyžeral. Takže. Ale to vadí. Neměl nikdo energii? Jo, tady, výtečně. Ale jo, on si furt resetoval štíty, proto ho nešlo do rozhodu. Tak když máš pevně mrtvýho shield, ale než si ho tak ještě napojí. Super. Jsme dobře potáhli. Looks like a care package is coming in. Big things in that. No, ale nejde kýra, to bylo snadné. No, taky, ale dobré. No, taky jeden. Tak už ale... Asi bychom měli jít. Body shield here. Optics gonna hop up here. Double track. Ty vole, to je daleko. Už se neudělali ziplinu. Já ho udělám, ale až budeme v nějakém vyšším místě. Ale... Tak to rýb to chci. Ale co bys furt chcipal, ale ježiš. To je ještě 6 km to. Pokud jsme jdi, že zóna, pak přes celou mapu nedělám. Tady hochu je v zóně a už je mrtvé. Kde je v zóně? Tě mám strašný prostředí. Mám drop. Repairing my damages. Vydá s lajkárem. Vypadá drop někde. I am repairing myself. Už uděláš zipline, no? Hra? Tam je portál, vole. Tam jsou tam borci být, jo. To portál vezli. Hra je tam, vole, tam vezli. Vole, ty jsi to tady označil, jo, a neudělal jsi to? Ují. Aha, to je tady. To je nepratil, vole. Co? To je dálka, vole. Ještě, že mám vydávat lékárny. To je tady je ziplina, já jsem nevěděl. Kdo tady udělal ten portál? To neudělal ten portál, že borci, to je... Moje, to radši brát nebudu, to je... To je ty porty mezi tři borce, ne? Bylo to tam. Jak pro koho, tyhle? Já bych se třeba smál fest. To je mi jasný, ty mi to nepřeješ. To je mrtvý kůň. Ty vole, já si uvezmu tu R300, když to jestli nechcete. A ne. Ta flatline je dobrá, ale... Já za P90, když máš na tom tu kravinu, tak je silnější, rychlejší. Je mnohem to lepší. To je R99? Bo která? Ne, Flatline na řekl. Ne, vůbec, běž, vůbec se nestresuj tím. Vůbec se s tím nestresuj, když ne. Oh, knockdown chill, výborně. Oui. No, super. To za mě vůbec vůbec, ne? Ty máte někdo energy ammo? Ne. Chce ti tam pěknu po cestě. No, však já jsem si je vzal, vlastně, třeba. No, mám 200. To je hned vystřílený. To jsi dobré do vás, ale. No to nejsou. S turbochargerem to je natočený na hned. Hřebínek. Shotgun bolt here. Leather 2. Proč se fajtí? Tam se fajtí. Já mám strašisko. Tam se taky fajtí. 3/4 minuty. Směrem dolů. A tam se totiž fajtí a tady se fajtí. Tak já tam já nikde ne. No ne, tady bude mi bude krásný. Ují, tady chcipnem. No. Target spotted.
Pokud ten turbocharger, to je úplně mňam. To je hned jak to šije, ty vole. Tady ta fialová krv. Tam je knockdown shield trojka. No. Víš, jak to je duši moc, vole. Nekoč tam, jsou tam dva, vole. Pane, to je typek. To jsou debil. Jo, pomožte mi, já stejí se klej. To jsou debil. To zná ukor lootu. Můžete mě ji zachránit? To je zvyhodně. Tohle tři skvěl. Rozhodní mě, rychle, rychle. Good. Just a little. Recharging my shields. Super. Nice. I killed the whole squad. No, no. Only one squad left. That was a kill leader and we took them out. Very exciting. I am repairing myself. Nic extra, co by mě pomohlo. Patching myself up a bit. Prdele, to žere. Giving my shields a recharge. A to nedá ty malý shield, drahý. Já ti dám, já mám hlapu. Ale já nemám náboje, ani nemám nic. Co potřebuješ? Light, ammo. Light? Shieldy chceš? Jo, jo, jo. To bude na jedno vladat. Já furt nemám kukátko, do piče. Tady máš. Ale na to máš pojď zlajdu, víš? Nemáš kukátko na výkonu? Ale já se chtěl zjít na pozdě. Co s těho, já ti to dám. Co s těho? Já nějaký náboj další light. Tady je to. Ako, proč se na mě někdo dívá, proč? Something good this way. No já určitě, jo. To byl fight s tou Morkou tam u té zdi, ty vole, to byste viděli, kdybyste se posadali. Součástí bude, tak jsou mrtvý. Oh, nech mě tam ty, prosím, prosím. Výteči. To je tak poslední sklad, jo, tak děláš jako zvy. To z vyhrajeme, jo. Už to nebaví, bude, vyhrávám. Nezakřikni, ale. Se, počkej, já tam nalítnu, vole. Uvidíš. Ale koně nevíš, nechoď, tam jsou spanva. Tam jsou na vrchu, tam jsou na vrchu. Ty já jsem tam šel, že já jsem tam přehazoval tu pixelu, jsem tam hledal věci, co tam mají. No tam, jo. No. Ujjjjj. Rakovina. Mám drop, ale to už asi řešit nebudem, že? Já jdu radši posledně, mám strašisko. Strach. Jste nás viděli? Ale nevím, myslím, že ne. To je dobře.
Je zabijem. No jsou tady stopy, vole. Jdeme někam kempit, vole. Jo, trrrr, vole, mě se sypalo, vole. Ty vidíš ty stopiska? Mě se skočil, jo. Je to hlavní, mě vidím, že si budu. Tam se jdeme. A jak? Pojď nahoru si plaj, no? No, jo. Vidím, vole. Hoď ju tam. Dobrý, jo. Co tady dva ty dásky? Piča, je nahitovaný jeho vado. Polo, dobrý. Tady je. Yes! Výtečně, už je výtečně. Fuj. Byli dva nebo tři, ty vole, když jsem viděl ty tvoje HPčka, tak to říkám, to ví. Ví. Dobrý to. Kuň taky kill, paráda. Takový progresiv dneska ultimátní. Kuň se nedostane na 300, to jsem ještě neviděl, by měl víc jak 300 třeba. Ví. Ale dneska měl, jo? Jo. Jo. 470 měl. No to šel do nás, ne? To je vůl. To vůbec ještě. Ty vole. A když dáš do toho mač Samary, tak tam to vidíš, tam máš já, ty míče všechno. Já vědom, jo.